Zdravím vás u poslechu podcastu Snídaně se Šárkou. Jsem Šárka Pedekánová, majitelka účetní a daňové kanceláře Connect Economy Group a lektorka oblíbeného semináře Základy účetnictví a daní pro podnikatele. Nebojím se říct, že za ty roky znám většinu otázek podnikatelů okolo účetnictví a daní. A právě na ty nejčastější a zároveň aktuální vám budu pravidelně srozumitelně odpovídat. I vy tomu všemu můžete rozumět a v noci klidně spát. Ty, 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 ty. Za to nechceš platit. Zdravím vás, posluchači. Uh, jestli jste poslouchali minulou epizodu, tak víte, že jsem vám slibovala, že dnešní epizoda bude speciální. A je tak speciální, že ani já nevím, jak moc speciální bude, protože nevím, stejně jako vy, co nás přesně čeká. Já se totiž dneska ocitám na židli hosta. Ve svém vlastním podcastu se ocitám na židli hosta, protože jsem tomu byla zmanipulována. Zmanipulována mojí úžasnou koučkou slash terapeutkou Magdou Brhlovou, se kterou jsme již dělali jednou rozhovor. Určitě doporučuji si poslechnout. A Magda mě dneska navrtala do toho, že mě vyspovídá. A já vůbec nevím, co se bude dít. Tak Magdo, ahoj. Ahoj, Šárko. Co se dneska bude dít? No myslím, že budeme všichni překvapeni, co z tebe vypadne. <laughs> tak jo, tak já už to nechám na tobě a nechám se stejně jako naši posluchači překvapovat. <laughs> děkuji, děkuji. Děkuji samozřejmě za pozvání, děkuji, že jsi přijala ty pozvání v roli uh, hosta a toho, ze kterého budeme tahat ty nejzajímavější věci, co se ti kdy staly. My se známe tak dlouho, známe se už víc než 15 let, takže já jsem si říkala, kdo jiný tě zná tak dobře. <laughs> víc než pět let spolupracujeme na tvém na osobním rozvoji, zároveň tři roky jsme spolu pracovali, myslím si, že v velice uh, úzkém kontaktu. Až moc úzkém. <laughs> Až moc ano. Teď už jsme tam dali trošku více prostoru a pracujeme spolu jen tak jako externě. Ale já si myslím, že zrovna tvůj příběh je taky velice zajímavý, když ty bys to nikdy neřekla. <laughs> Takže si myslím, že i tebe by se člověk měl zeptat na nějaké zajímavé otázky, protože já moc dobře vím, co ty si dokázala, tak věřím, že to bude zajímat i další posluchače. No tak uvidíme. <laughs> Já jsem koukala, že za měsíc bude cek slavit deváté narozeniny. Já. Yeah. <laughs> Takže gratuluji, gratuluji. Díky. Uh, mě by hodně zajímalo, jaká byla Šárka Skoro ve svých 22 letech, když uh, se rozhodla založit cek. No, bylo jí 22, nebo jí skoro, bylo jí 22. A co se tady kroutíš hlavou, všechno vím. Ano, a víš, ty ty. Ty víš, kdy mám narozeniny, tady mi ukazuje datu založení firmy. 5. listopadu. No, tak to mi bylo ještě 22, když se zakládal. Bylo 21. Ne, no nebudeme se tady hádat. Každopad, jaká byla šárka ve 22 letech? Přesně tak. Tak to by si spíš měla říct ty. Tak jak jsem se vnímala já ve svých 22 letech? No, nevím. Já, já si pamatuju, že to vlastně byla, bylo období, kdy jsem studovala. Ale neměla jsem pocit, že žiju takový ten studentský život jako ostatní moji přátelé, kteří také byli na univerzitách. A protože já jsem furt pracovala do toho. Já jsem měla vlastně tři brigády, kde jsem si přivydělávala. Z toho teda jedna byla v neziskové organizaci, takže tam jsem měla, tam jsem měla velké kulové z toho. Ale dávalo mi to velký smysl to, co jsem dělala a velmi jsem se tam rozvíjela. Uh, plus jsem do toho měla dvě práce, jednu uh, jako asistentka v jedné advokátní kanceláři a pak jsem dělala uh, ještě servírku v jedné luxusní azijské restauraci, takže aby možná posluchači věděli, jak, jak, jaký je můj background. <laughs> a, a do toho jsem měla pocit, že pomáhá mě rozjíždět firmu a vůbec jsem si neuvědomovala, že vlastně jsem založila vlastní firmu, no. Um, já nevím, jaká jsem byla. Já si jako pamatuju, že všichni mě hrozně hejtovali z mého okolí, že nemám na nikoho čas, že nejsem vůbec kamarádka dobrá, že furt jenom pracuji a něco dělám a do toho se učím, tak, tak nějak tak si to teď pomínám. Uh -huh. A co jsi tehdy věděla vůbec o podnikání a nějakém vedení firmy v té době? No, tak, tak vzhledem k tomu, že jsem ani nevěděla, že zakládám vlastní firmu a, a, a že ji začínám rozvíjet, tak jako velké kulové. No. Um, upřímně, mě docela dost dala, nebo docela, já si myslím, že to nejvíc, co jsem se naučila o, v rámci nějaké pracovní praxe, tak mi právě dala ta zkušenost neziskové organizaci, protože možná mnoho posluchačů zná a má vlastní zkušenost s organizací ISEC. Tak já jsem byla ajsekářka. <laughs> Ajsekář. a jsem hrdá na to, že jsem jí byla. My jsme v té době a myslím si, že to stále platí. Byly největší studentská organizace, vedená studenty na světě vůbec. A opravdu jsme tu pobočku, tu celou naši organizaci tady v České republice řídili jako firmu a chodilo nám tam profesionálové z dalších firm, učili nás různé procesy. Já jsem třeba začínala v HR o, oddělení, když to tak jako zjednoduším kde jsme měli opravdu tréninky od velkých korporací, jak dělat nábory, jak pracovat s talent managementem a podobně. Takže tohle mi dalo hrozně moc. Na druhou stranu, jako vůbec jsem nevěděla, jak to celé řídit, jo? nebo jak se řídí firma. Ona tak je trošku něco jinou dělat neziskovku a dělat potom ten mm -hmm. biznis jako takový. Takže zkušenosti jsem neměla, no. A, a, tak jsem si nějak postupně, jsem to naučila prostě praxím. Super. Já moc dobře vím, že ty od začátku máš na starosti v CEGU vlastně vyhledávání nových klientů. Já sama bych tě nazvala networkingovou královnou. <laughs> Prozraď nám, jaké je pro tebe se potkávat s úplně cizími lidmi? Tak je pravda, že více, zhruba okolo 80% našich klientů, které máme v naší databázi, tak byly k... Tak jsme je získali skrz networking. Uh -huh. A to ať už skrz to, že jsem chodila na nějaké různé podnikatelské kluby, na různé další networkingové akce, eventy, anebo že třeba jdu a někde přednáším na nějaké jiné akci a tam se z toho, o, tam se z toho něco vyklube. Um, jenom promiň, jaká byla ta otázka? <laughs> Jaké je to pro tebe setkávat se s cizími lidmi? Uh, Děkuji. <laughs> uh, no, je to právě pro mě přirozené. A mm -hmm. právě proto věřím, že i těch 80% nakonec uh, jako může být to číslo nebo ten největší podíl, který tvoří právě uh, to rozvrstvení našich klientů. Um, já, když někam jdu, tak já opravdu, i když hodně mluvím, <laughs> sama to vím, že dokážu hodně mluvit, ale já fakt hrozně ráda naslouchám lidem. Mm -hmm. A když někam jdu, tak prostě pak poslouchám, poslouchám, chci se dozvědět, co ten člověk jako umí, zná, odkud je, proč tam přišel. Jsem taková furt jako zvídavá a, a furt sbírám nějaké nové podněty a novou inspiraci, takže já si myslím, že to je to, proč nakonec ten networking mi jde a proč to přináší to ovoce. A mi to hrozně baví potkávat se s novými lidmi. Teď jsme, jestli teda můžu, teď jsme no, byli na... Asi poslední networking, který jsem zažila, byl minulý čtvrtek. Teď je pondělí, teď nahráváme v pondělí. Tak ve čtvrtek jsme byli s přítelem na úžasné akci o networkingu pro rodinné firmy a tam stál takový pán v rohu a to je úplně typická situace pro mě. Pán stojí v rohu, s nikým si nepovídá, já si říkám, jo, tak jako, co to co tu bude stát? <laughs> tak jsem za ním zašla a říkám, a co vy tady tak sám? A začali jsme si povídat a zjistila se, já říkám, a čemu se prosím vás věnujete? A ono, já mám, uh, ježíš, jak to je, ka, kafil, kafilerku, kafilerku mm -hmm. říkám to správně. A já, jo, a to je nějaká kavárna, nebo co to je? <laughs> No takže jsem třeba zjistila díky tomu, co je to kafilerie, jo. Mm -hmm. <laughs> a, že to není teda určitě něco kolo kavárny a, a že nechci, aby tak skončil náš pejsek. <laughs> tak, a, takže pro mě je to jako super. Zjišťuju vlastně, co se na tom trhu děje, co se děje mezi lidma, jak lidi žijou. Protože já samozřejmě žiju v nějaké bublině a, a je fajný občas prasknout a, a jít trošku o kousek dál. <laughs> a já věřím, že právě ten tvůj zájem z působí, řekněme jakési sympatie na obou stranách protože uh, ty nejen že, ti, že by ti šlo o to najít nového klienta ale skutečně se o toho člověka zajímáš a případně když se klientem stane tak taky jeho služby využíváš uh, ať už se jedná o nějaký minigolf uh, nějaké kreativní malování v rámci team buildingu uh, což je moc pěkné si myslím protože to stále vlastně utužuje ty vztahy s těmi klienty a už dneska má více než 200 klientů, se no, kterými... více vys... 250. Myslím, že se blížíme teka třístovce Super. No. Uh, a já věřím, že práce s lidmi je ta nejtěžší na světě. Ty a mě povídej. <laughs> <laughs> Tím, že spolu pracujeme na tvém osobním rozvoji, tak dlouho mě by zajímalo, co jsi musela třeba srovnat v hlavě, aby ta spolupráce s těmi klienty mohla... Být straně výhodná a řekněme na té nejprofesionálnější úrovni. Mm -hmm. Já možná začnu tu odpověď tím, že uvedu posluchače do té situace, ve které, ve které ty jsi mě našla, když jsme začali spolupracovat na té jako opravdu blízké úrovni, že jsi nebyla už jenom moje terapeutka, ale byla si i součástí Cegu. Uh -huh. uh, ty jsi tam přišla a tehda se hodně řešilo nějaký neplatiči, že tam byli uh -huh. jako klienti nebo že nějaký klient uh, prostě na jedné i druhé straně furt jako jsme si tam přepinkávali takové nepříjemné um, nějaké vzkazy a tak a, a že vlastně si jako sama nechápala a často se z to ptala, že proč jsou vlastně našimi klienty nebo proč jako teda to třeba neutneme nebo něco uh -huh. a já jsem teď chvíli vůbec nechápal, na co se mě ptáš, jo? <laughs> protože pro mě bylo, jako je nějaký potenciální klient, rovná se toho klienta musí mít, protože potřebuju zaměstnat lidi, potřebuju prostě, aby ta firma vydělala a uživila se a tak. No a já tady přesně nevím, jako, jak to nazvat, ale určitě to je nějaké téma, které jsme spolu řešili v rámci terapii. A mm -hmm. to je na těch terapiích hrozně krásné. Já už potom nevím vůbec, co jsme řešili. Jak je to všechno <laughs> pryč vlastně, jak to tam nechám, jako je to za mnou, vyřeším tam spoustu těch věcí, tak je pro mě kolikrát těžké se k tomu vrátit a vlastně zjistit, jako, co vlastně bylo to téma. Ale určitě, o, určitě tam teď, jako, když se na to zpětně vzpomenu, tak tam ve mně rezonuje něco ve smyslu, že musím každému pomoct, musím tam pro každého být, musím se u vozovkách každému obětovat. Mm -hmm. um, jako nemůžu ty lidi nechat ve štychu, ať, ať už mi to bude stát cokoliv, moji energii, můj čas, moje peníze, prostě musím, musím je zachránit, to je ono. Musím je zachránit. Mm -hmm. Tohle byl program, který jsem si přinášela už z dětství, že musím jako zachránit nějakou situaci, musím zachránit nějaké lidi. A když jsem si tohle zpracovala, tak je pravda, že naprosto přirozenou formou a nebylo to nic zlého, nic ve špatném, prostě některé věci se přirozeně vyčistily, že prostě někdo třeba neplatil tak dlouho, až se to tam muselo opravdu oficiálně právně ukončit mm -hmm. a řešit i jinou cestou. A nebo se prostě některé spolupráce úplně v klidu rozloučily tím, že jsem řekla, dívejte v pořádku, pokud jo, vy máte nějaké pocity třeba, tak je to naprosto jako adekvátní, já to s váma nebudu rozporovat, a tak si zkuste najít někoho jiného a vlastně tam to místo uvolnilo pro někoho, kdo si těch služeb vážil. Jo. Tím nechci jako zase tady znít, že máme spoustu nespokojených klientů, to, to rozhodně ne, jenom prostě o, tam opravdu. Já jsem měla tendenci nabírat klienty, kteří vůbec netušili, ne, ne, neznali hodnotu té spolupráce a ne ve finančním. A ocení, ale vůbec nechápali, že jdou fakt spolupracovat s odborníky, kteří přednášejí, píší ty publikace a odborníci, kteří se pro ně obětují, jo? kteří se jim snaží pomoci a že když jim třeba napíšou i nějaký e-mail, že bacha, tady jako se můžete dopouštět něčeho, takže to není její brána jako buzerace, když to řeknu takhle na plnou pusu, ale že to je myšleno jako v tom dobrém, jo? že jim chceme pomoci. Takže takhle odpověď je: o, chtěla jsem každého zachránit, to jsem si zpracovala, teď už, teď už na všechny kašu. <laughs> Super. Já vím, s jakým motem vy jste skládali vlastně nebo prezentovali se hlavně prvních pár let. A to bylo, že jsme rodinná firma a já si myslím, že je skvělé, že jste to posunuli na tu profesionální úroveň, kdy to není jenom o tom, my jsme vaši služebníčci, vy tomu vůbec nemusíte rozumět, vy vám všechno zařídíme a ještě se trošku jako ponížíme cenově, jenom protože potřebujeme nabrat nějaké klienty, ale že naopak teďka je to skutečně fakticky i díky tvé práci na sobě, je to úplně někde jinde, že skutečně vzniká vlastně odborné a profesionální partnerství mezi oběma stranami. A, a, věřím, že ti klienti jako znají tu vaši práci, protože my smrtelníci, když jako slyšíme slovo finančák, tak jako v nás, v nás se jako krve nedořezají. A, a věřím, že vy to zaštítujete úplně perfektně, protože vy už navíc nejste jenom nějaká malá rodinná firmička jako na začátku, ale máte vlastně tým, um, co já vím, 17 odborníků možná. Do konce 20. Jak co rozno. si odešla, nějak se to rozrostlo. E, nějak se to jsem udělala ten další místo. A, a, já vím, jak je pro vás důležitý vlastně odborný i osobní rozvoj pro ty lidi. K čemu si myslíte, že je to, že je to dobré? No tak rozvoj je vůbec nejdůležitější hodnota, kterou segu zastáváme a kterou hledáme u těch kandidátů, kteří se nám hlásí o pracovní pozice. A protože bez toho, aniž bychom se neustále rozvíjeli, ať už po té odborné nebo osobní stránce, tak prostě přirozeně začneme stagnovat a nejsme schopni reagovat na to, co se děje nového v tom světě, nejsme schopni reagovat na nové klienty, na jejich charaktery. Prostě, <laughs> prostě stagnujeme. Mm -hmm. A ten rozvoj je důležitý proto, protože jak už se třeba i ta naše oblast neustále vyvíjí, ta daňová i účetní oblast vyvíjí, tak my musíme být připraveni neustále se něco nového učit, uh, vlastně se přeučovat nějaké vzorce, které jsme se naučili už, do, uh, už předtím, mm -hmm. tak, tak se naučit, no tak teď to jede trošku podle jiných pravidel, teď jako na tím musíš přemýšlet nějak jinak. Takže kdybychom hledali lidi, kteří se nechtějí rozvíjet, nebo my sami byli lidi, kteří se nechtějí rozvíjet, No, tak um, budeme už dneska třeba po těch devíti letech toho podnikání, tak budeme na úrovni, co jsme byli před devíti lety. A upřímně, já neříkám, že to bylo špatné, ale nebudeme mít automatizované procesy. Mm -hmm. a nebudeme vůbec vědět o nějakých novelách zákona a tak. No a co se týče toho osobního rozvoje, tak to je něco, co um, já jsem vlastně do CEGU přivedla po té zkušenosti s tebou. A i když jsme se vlastně začali bavit o tom, že by si teoreticky mohla být součástí CEGU interně, tak jsem si říká, tak to už dává úplně smysl, že by jsme ten osobní rozvoj, uh, vlastně ty koučovací nebo terapeutické práce, já vím, že ty se víc označuješ jako koučka, teda mm -hmm. uh, já tě spíš označuji jako terapeutka, protože mám pocit, že prostě <laughs> všechno za mě nějak tak od, odplavává, uh, když spolupracujeme. No a já tím, že jsem měla tu zkušenost, tak jsem si říkala, kurde, když to dokáže pomoci takhle mně, když já jsem schopná se posouvat ve svých vztazích, ve, ve, své, ve vztazích nejenom jako k partnerům, ale i v rodině. Když jsem viděla, jaké změny vlastně se dějou v práci, protože jsem tam přicházela s úplně jiným vibem, úplně s, s jinými očekáváními, s mm -hmm. jinými zase vzorci chování, které jsem si přinášela tak jsem si říká, jaké to asi bude, když tohle to začneme aplikovat na všechny v tom cegu. A teď to vidím a je to dobré. <laughs> je to dobré a, a to je přesně ten důvod, jako kdyby ti lidi mi říkali, ne, nechci na sobě pracovat. Mm. Oni byli začátku skeptičtí. Určitě. A, a říkali, no tak jako, a ještě mi se to právě říkalo, že to je ta terapie a všichni, no mm. já nemám žádné problémy psychické, já nepotřebuji psychiatra. Tak jsme to se snažili trošku vysvětlit, že to není žádná psychiatrická pomoc, ale že to je normální, že si každý přinášíme něco sebou a je otázka, jestli se toho chceme třeba vzdát a a, nas, jako a, a jít takový volnější. Jo? <laughs> a, tak, tak vlastně jako bylo to trošku složitějším to vysvětlit. Na druhou stranu ti lidi nakonec podlehli našemu šarmu, nebo hlavně tvému, teda Magdi a, zjistili, že je to něco úplně normálního. A kdyby tohle to neudělali, tak já třeba věřím, a to teď nic jako ve zlém, jo? Ale já věřím, že kdybych já na sobě pracovala, dokázala se na ty věci tím pádem dívat i s nějakým nadhledem a viděla jsem, že moji kolegové tohle to nedokážou, že prostě furt jedou v těch starých vzorcích, vy já nejsem dost dobrý, co slychávali doma, nebo oh, mohlo to být lepší, nebo o, nikomu neodpouštěj, jo, prostě mm -hmm. takové ty různé věci, tak tak bych prostě asi časem řekla, tyjo, chci s těmi lidmi pracovat a je super, že na tom pracujeme společně, můžeme se o tom bavit i v tom kanclu na team buildinga, Hata, a dělá to úplně krásnou synergii v té firmě. Mm -hmm, já určitě můžu potvrdit, protože já zase to slyším z toho druhého konce, kdy vlastně lidi, kteří na sobě uh, pracují, a jsou ochotní se mě otevřít a dají mi tu možnost s nimi probrat nějaké nové možnosti v rámci těch rozvojových hodin, tak potom na ně slyším jenom samou chválu, jak si vlastně jsou schopni posouvat ku předu i v tom odborném rozvoji, protože prostě si vyčistí hlavu z toho, co si přinesli z domu a můžou se skutečně věnovat práci. A kdo tohle upřímně jako, jako nepocítí příjemně, i, i na svém těle, když vlastně si vyhodí nějaký, nějaké staré odpadky, které si tam nese jak dlouho. Hmm. To je jenom pro mě, hmm. ale tohle je hrozně důležitá věc pro mě aspoň a myslím si, že lidi, kteří jsou podobně naladění jako já, tak to budou mít podobně, je velmi zvláštní na začátku, když si uvědomíš, jak ta psychika nás ovlivňuje i, i na tom těle, na tom fyzičnu. Hmm. Já jsem... Jako jasně, četla jsem knížky, taky někdy, když já nevím, si řeknu, jo, to bude těžký den, tak vím, že se mi rozbolí hlava nebo něco, ale najednou, když jsme spolu začali dělat ty terapie a ty se z mě zeptala, když jsme se bavili o ničem, o, jo, snažili jsme se přijít na toho brouka teda mm -hmm. a ty se z mě zeptala, kde to cítíš a já jako, jak, jako kde to cítíš, jak, jako co mám cítit, jako ti říkám, jak se cítím, ne, a ty, no ale kde to cítíš. A já jsem si najednou uvědomila, že třeba na hrudi cítím nějaký tlak, nebo že mi třeba škube ruka, nebo mm -hmm. něco. A vůbec jsem si do té doby neuvědomila, že tam je i to fyzično. A přesně jak říkáš, když se toho zbavíš, jako toho pocitu, tak odchází i tady ta fyzická, nebo přichází ta fyzická úleva s tím. A to je super. <laughs> Děkuji. Ano, sama to znám, protože sama spolupracuji se svojí terapeutkou, protože uh, nemůžu. Uh, kázat víno a pít vodu, či naopak? Ne, líd, já teď nevím. víno, kázat vodu, nic takového. No. No. E, ty sama se odborně pořád vzděláváš. Jsi daňový specialista a s námi smrtelníky. <tějí> dělíš o své, o své znalosti tady v této oblasti v rámci svého semináře Základy učitnictví a daní pro podnikatele, který je velice, velice oblíbený. Nevím už ani kolik lidí jí mi prošlo. Pár jo. Pár, <laughs> pár stovek, ano, určitě. A řekni mi, kdyby člověk vlastně třeba začínal uvažovat o podnikání, jaké důležité informace by se tam dozvěděl? Mm -hmm. Jako přímo z toho semináře. Mně totiž napadlo, že ty, o, ty, o ty zkušenosti a o to know-how si tady dělím i v podcastu, ale je pravda, mm -hmm. že přece jenom v tom podcastu už řešíme nějaká aktuální témata, buď, anebo se za, zabýváme jedním tématem trošku víc dohloubky. Na tom semináři si podle mě lidé ujasní vůbec, o, pokud ještě nepodnikají, tak jestli vůbec jako podnikat mají když se na to podíváme z toho mm -hmm. legálního hlediska, z toho i daňového třeba, jestli jako vůbec to, o čem uvažují, je vůbec podnikání, mm -hmm. tak to je docela dobré si uvědomit na začátku. Ano. <laughs> Co je potom nejdůležitější, a na to teďka budu dělat úplně nový webinář, uh, tak je, jestli mají teda, když už do toho jdou, nebo v tom jsou už v tom podnikání, tak jestli je lepší, aby zrovna jejich konkrétní typ podnikání, jejich konkrétní situace, je spíš vedla tou uh, formou podnikání jako živnostník, živnostnice, jako mm -hmm. osovočo, anebo jestli založit nějaké SROčko nebo jiný druh právnické osoby třeba i neziskovky, jo, to je jedno. Tak to je hrozně důležité a tam, tam vždycky vyvstane tolik otázek tady tom tématu, proto jsem se rozhodla, já to mám součástí i toho základního kurzu daně a účto pro podnikatele, mm -hmm. ale rozhodla jsem se, že to úplně vyloučím a budu dělat webináře čistě jenom na tady to o, téma podnikat jako osoveč nebo SRO. Mm -hmm. Takže tam si jako tohle to určitě ujasní. No a co je, tak určitě, jak, jaký typ daní vlastně musím platit, kdy je musím platit, na co si dát pozor a kolik si budu platit, tak úplně jednoduše. Ale co si myslím, že jako fakt, v čem jsem dobrá, to vždycky říkají, že se mě pochválit. Tak tentokrát se dokážu pochválit, protože mi to bylo řečeno i na posledním semináři, co jsem měla že jako konečně i zkušený podnikatel pochopil, co je toto DPH a jak to funguje. Já, já myslím, že mám super metodu na to a i jak to dokážu vykládat tím lidským způsobem, tou ličtinou, tak, že dokážu dobře vysvětlit to DPH. A je ale důležité vědět, že zase jako nejdeme do nějakých velkých, hlubokých detailů, protože to ten podnikatel nepotřebuje. Prostě on potřebuje vědět v určitý okamžik, kdy se mám obrátit už na toho odborníka, ale co ještě mám řešit sám, jo? Stoprocentně, já sama jsem tím seminářem prošla a i já jako naprostý like v oblasti účetnictví a daní jsem skutečně pochopila všechno a věřím, že jsem tam získala informace, které mě samotné pomohly uh, se rozhodnout pro jaký typ podnikání uh, nebo jaký typ podnikání zvolit právě v mém případě a na co všechno si člověk jako má dát pozor, protože to si myslím, že to je vlastně to um, nejstrašidelnější hmm. pro někoho, kdo se pouští vlastně do úplně neznámých vod, že už nad sebou nemáš vlastně nikoho jako zaměstnavatele, kdo by tě kryl a za kým by případně jakýkoliv pruser šel, hmm. ale vlastně na všechno je člověk tak nějak v uvozovkách sám, sám za sebe. A s tím podnikáním samozřejmě jsou spojeny i nějaké povinnosti, které je třeba vlastně dodržovat. Takže můžu všem doporučit, i já to pochopila. A to je co říct. A to je co říct, <laughs> přesně tak. Nezůstaneme však jenom u toho podnikání. Já vím, že tobě teďka začal druhý rok výuky z zimního semestru na univerzitě, takže ty se staráš i o budoucí generaci s kolegou Filipem ano. v rámci předmětu účetnictví. Ano, na ukáčku na univerzitě Karlově no, přednášíme. Jak, jak ses se k tomu dostala a jak, si, jak to? Je? jak jsem se k tomu dostala, no upřímně, já vím, že někdo řekne, že náhody neexistují, ale tohle to považuji fakt za náhodu, nebo za náhodu, no vlastně ne, náhody neexistují. Um, mě oslovil jeden z jeden z profesorů přímo na LinkedInu, že teďka jim vypadl někdo na účetnictví, že paní snad odcházela na mateřskou nebo něco takového uh -huh. a že mě už další dobu právě na LinkedInu sleduje a, že i ví, že přednáším, tak jestli bychom se nemohli potkat a víc co probrat. No tak jsme se potkali, víc co probrali, bylo to tak na poslední chvíli, že a, a, nějak, nějak nevím, no to bylo asi dva týdny předtím, než začala výuka nic takového. Mm. No a já i díky tomu, že to takhle jako bylo narychlo a už jsem tam měla nějaký program, prostě na ty pondělky, když vždycky máme přednášky, tak už tam něco bylo. A o, tak jsem jako se domluvila, jestli by tam nemohlo se mnou být i kolega o, Filip Krejčí, se kterým jsem taky natáčela některé o, epizody tady. No a bylo nám svoleno a jsem ráda za to, že jsme nakonec do toho šli s Filipem, protože každý dokážeme té skupině něco jiného předat. Mm -hmm. Já jsem třeba jako lepší na takové ty úplně na to jako vysvětlení, proč to potřebují, ale mm -hmm. on je schopný je naučit trošku víc ty střeva, jo, to, z yes. čeho potom dělají tu zkoušku. Mm -hmm. <laughs> takže takže je, to, je to fajno, ale teďka, teďka jenom, uh, my, jsme byli, my jsme byli teďka v pátek uh, v klubu s přítelem a já jsem si úplně říkala, tak tam jako tak člověk popí, jo, tancuje si, ještě jsme byli na reggae party, jo. Mm -hmm. <laughs> a úplně jsem si říkala, jo, Kdyby mě teďka tady potkali moji studenti, prostě úplně něco by si asi pomysleli. Je to nejenom hrozně zajímavé, jako že. No, je, je to prostě pro mě zajímavé, že jako jestli teda můžu žít ten svůj normální život, nebo se mám nějak k tomu přizpůsobovat, jo, tak takové jako začínají otázky vyvstávat, ale tak na druhou stranu jsem stále ten stejný člověk, takže jsem pokračovala v party, <laughs> ale, ale bylo to takové zvláštní, že mi to poprvé v životě napadlo, jako co kdyby mě tady viděli ti studenti, jo, jak tady prostě popím Kuba Libre. <laughs> tak řekla by, dala by si jim nějakou soukromou lekci učetnictví, <laughs> jako o DPH na Kuba Libre. to jako no, jo, možná. <laughs> Třeba jo. Uh, já miluju vaši kancelář na Žižkově a podle mě je to unikátní kombinace vkusu a pohodlí. Myslím si, že kdo tam ještě nebyl, by tam měl zavítat. <laughs> no minimálně na ten seminář. Minimálně na ten seminář. Je uh, byť se na té tvorbě Podílelo spoustu lidí. Ty si to měla celé na starosti, když, se ta, rekon, když ta rekonstrukce probíhala. Um, co nejdůležitějšího jsi na tom naučila? Ty ano, tak musím říct, že uh, tam jsem na tom hlavně spolupracovala s architektonickým studiem Kreatiar, To jsou naši klienti, jak jsi říkala, že využíváme <laughs> služeb těch klientů, <laughs> tak ano. Um, co jsem se na tom naučila? No já jako tak trošku osobně jsem se na tom spíš něco uvědomila, bych řekla, než naučila. Možná i naučila, jo. A, naučila jsem se to, že najednou mám něco jako ve vlastnictví a že se o něco musím fakt starat. Mm -hmm. To bylo něco, to, co jsem, to jsem si taky řešila vlastně na terapiích, jestli si vzpomínáš, mm -hmm. o, vlastně... To, že já jsem, a teď jsem to nedávno říkala mému tátovi, protože tam byla nějaká vzpomínka, kterou jsem měla s mým tátou asi ve třech, čtyřech letech, jo, úplně mm. nějaká hrozně brzká vzpomínka, kterou jsem úplně nějak vytěsnila. A teď, já jsem se o tom bavila s tátou, říkala, jo, jo, to je pravda, to se stalo. A o, tam vlastně já jsem se v té, té situaci naučila, že já nemohu nic vlastnit. Jo, já prostě nic nevlastním. Jako všechno, kde já se pohybu, všechno, kde jsem, všechno teoreticky, co mám, tak stejně není moje. Mm -hmm. a, a to je potom hrozně těžké vlastně s tímhletím jako pocitem žít a o něco se opravdu starat jako o své, protože stejně podvědomě tam je ten pocit, a to není moje. tak jako. A tady to bylo fakt takové zvláštní, prostě najednou si uvědomit, jo ty už nejsi jenom jako ten správce té budovy, ale mm -hmm. ty jsi teďka ten majitel a ty teďka musíš dělat nějaké důležité rozhodnutí, které ovlivní tu stavbu, tu, tu budovu, cokoliv, takže to prostě ovlivní třeba na 10-20 let dopředu a tohle bylo to jako pro mě zvláštní, no, se tohleto, jako tohleto v sobě zpracovat a já si myslím, že přesně někdy v té době, když se to celé rekonstruoval, tak jsme tehdy měli tu terapku na to možná, no. Je to dost pravděpodobné, protože ono, mm, ta mysl jako software počítače musí fungovat furt, tak aby vůbec fungovalo to naše tělo, jako ten hardware. Takže právě když se člověk dostane do situací, kdy tyhle věci vlastně musí uh, řešit, ať už je třeba právě nějaká rekonstrukce, tak to podvědomí zase řeší by na pozadí všechny ty procesy, jakože no a ono je to moje a jak to, že to je moje a co s tím mám jako teďka dělat, no ale já nemůžu nic vlastnit, jo, takže vlastně furt tam probíhají nějaké myšlenkové pochody a pak se to vlastně skvěle řeší na té terapii a jak to krásně dopadlo, že jo, když jsem No nádherně, je to krásný prostor, no a budeme dělat další. <laughs> Teď už vím, že můžu vlastně všechno. <laughs> Super. Uh, já vím, že ty toho máš skutečně hodně. Kolikrát jsem si říkala, jestli jako tvůj den má taky 24 hodin jako ten můj. <laughs> Jakým způsobem se ti daří relaxovat, odbourávat stres a možná i balancovat mezi osobním a pracovním životem? Hmm, tak na to se z mě zeptala teďka, zrovna ve chvíli, kdy minulý týden jsem si říkala, že to jsem trošku přehnala. Takhle to říkám často mimochodem, že to jsem zase přehnala. Jo. <laughs> um... No, uh, musím přiznat, že já s tím stále trošku válčím. Uh, ale na druhou stranu takhle válčím s tím, že si přesně řeknu, že tyjo, ten víkend, nebo ten, ta, ten, víkend, ten týden to... To už jako bylo moc, se bych potřebovala tak jako lehnout, vypadnout někam. Často se přistihnu při tom, že si řeknu, že bych tak potřebovala fakt na týden někam vypadnout, protože prostě předtím dva měsíce, tři měsíce jedu úplně jako na doraz. Mm -hmm. jo? a na druhou stranu mě to tak hrozně baví. Jo, já nevím, nevím, co je tam za program Magní, možná to budeme spolu někdy řešit na terapii, ale vlastně já si neumím představit i na té, jako když jdu na tu dovolenou, třeba k moři, já na té pláži, já, já, tam jako položím, ale já tam musím něco, něčím se zabavit, jo, já tam nedokážu jen tak ležet, nebo ideálně už plánovat něco, jo, mm -hmm. že jdeme nějaký výlet, furt musím jako, je tam mysl furt jede a mě to tak vlastně baví, jako být v tomhle tom kdy mám pocit, že neustále se dozvídám něco nového, něco zažívám. To je ten život pro mě, jo, jako mm -hmm. furt něco nového. Takže, um, takže jako tak, mm -hmm. <laughs> ale když už teda cítím, že si musím odpočinout, tak rozhodně mi dělá dobře sport. Já jsem teďka trošku kašlala teda. <laughs> a vždycky říkám, no já v tom covidu a potom ty si tak jenom za mnou přišla, to už tě slyším. Jako říkat půl roku a už žádný covid není. <laughs> no, takže teďka zpátky začínám, uh, zpátky začínám. Um, nějak jako cvičit. milu trampolínky, jumping, to je mm. moje. Ale já milu zpěv, já jsem vždycky zpívala, takže uh, to je určitě forma toho mého nějakého vnitřního relaxu, kdy se ale zároveň dokážu nějak uh, vlastně realizovat, že slyším ten hlas a dokážu s tím pracovat. A teď jsem cho začala chodit zpátky na sbor, a mm. na super ženský sbor, tak uh, jsou tam šikovné ženské, takže jsem i ráda, že jako něco zase vytváříme, něco se děje. Tak tímhle způsobem No, jak já, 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 vlastně nevím, jestli já relaxu, relaxuji nějak, já ty mě znáš, my spolu jako trávíme docela dost času, jak já relaxu. Každý relaxuje my svým vlastním způsobem. Možná je to téma na další terapku. <laughs> nevím, fakt nevím, no, asi, asi tohle mě teďka napadá. Mm -hmm. A pes, to je A nejlepší. Pers. Jasně, Enzik je zlatíčko. A teď se zeptám úplně naopak a bude to moje poslední otázka. Kdyby tvůj den měl dalších 24 hodin, do jakého dalšího by, projektu by se spustila? Mm -hmm. No, tak um, já myslím, že už se začínám trošku pouštět <laughs> <laughs> um, Já nevím, jestli to vlastně jako, tak jo, tak já to řeknu teda. Jestli, jestli někdo z posluchačů vydržel až do teďka, tak, tak se třeba dozví něco, co ještě nikdo neví. Já vlastně tím, jak, jsem za, jak, to začalo s tou rekonstrukcí těch kanceláří, pak to jako začalo nějakýma dalšíma rekonstrukcemi tak, že jsem buď něco u nás v rodině měla na starosti nějaké stavby a rekonstrukce, tak jsem si uvědomila, že mi to vlastně hrozně baví. A ono je to asi tím, že to máme nějak v rodině, vlastně děda byl stavby vedoucí, mm -hmm. a můj táta, i když teda není přímo jako ze stavebního průmyslu, chvíli měl stavební firmu, ale uh, ten postavil tolik domů a, a wow, jako to, co on vytvořil, to vždycky všichni jako chodili a koukali, jo? Co, mm -hmm. co on dokázal vymyslet. Můj další děda taky, něco podobného. Um, no takže asi to nějak tak máme v genech a já si vlastně začínám uvědomovat, že to je možná jako to, co mě trošku, kam mě to táhne a mm -hmm. uh, zároveň, když si vezmu i téma daní tak uh, mě hrozně baví s lidma, řeší přesně takové ty otázky toho, uh, prodám dům, co s tím, daň z nemovitostí. Přesně mm -hmm. tady ty jako věci okolo toho domu, hypotéka, takové ty věci. Všechno, co se týká toho bydlení, jak, nebo, nebo staveb a tak, developeři, o tom mě taky baví. Takže uh, asi mě to táhne tam tím směrem a tak trošku si hraju s myšlenkou, že uh, bych vedle CEGU, jednou měla ještě takovou svoji jako m, menší firmu a tam jako fakt ne, nemířím do nějakých velkých o, výšin a chtěla bych určitě rozvíjet stálecek, ale mít to jako takového business koníčka bych to nazvala. Mm -hmm. Něco v oblasti právě o, těch staveb, o, realit. Ale jako hlavně ty stavby mě jako baví vlastně, být tam s těma řemeslníkama a, a něco řešit, zařizovat a tak a plánovat to a projektovat, tak uvidíme. No je to něco, co teďka se s tím hodně hraju a začíná se něco možná rýsovat. Tak. Ano, ty jsi paní projektantka, to já vím už hodně, hodně dlouho a přesně jak jsi to říkala, ani na dovolené nemůžu sedět a jenom se tak válet, to je prostě totální nuda. <laughs> Takže se budeme těšit na nějaké nádherné developerské projekty s podpisem Šárka Pelikánova. <laughs> Budoucnu, možná i brzké budoucnosti. A já bych ti dneska velice ráda poděkovala za to, že jsi svolila k Nějaké sondy do tvé vlastní duše a mentálních procesů, protože si myslím, že to bylo úplně super a lidi si zaslouží znát tvůj vlastní příběh. Jo, když už snídají s tou šárkou, tak Přesně aby věděli, tak. s kým vlastně snídají. Jo. Přesně tak. Žež, já fakt jsem úplně zvědavá, jestli to je někdo doposlouchá. do konce. Prosím vás, ti, co jste to doposlouchali do napište mi na LinkedInu nebo napište mi někde. Um, určitě, jestli vám tohle to dávalo smysl a tak, protože já jsem Magdě říkala, koho to bude zajímat, to bude poslouchat, tak jsem zvědavá, uh, kdo měl pravdu nakonec. já. <laughs> Já věřím, že to bude mít úspěch. Super. Tak jo, tak já ti také děkuji, Magdi. Jsem milé překvapena, musím říct. Tam čekala jsem, že budeš přísnější. A děkuji i posluchačům za to, že jsou věrní tomuto podcastu, že posloucháte, že se zajímáte vůbec o to, co se děje ve světě daní účta, ale hlavně těch daní, protože my tady snídaníme. <laughs> a, a doufám, že se teda, uh, že, doufám, že zachováte přízeň uh, podcastu. Uh, dneska je to vlastně jubilejní, takový trochu kulatý uh, díl, tak uh, se můžete těšit na ty další, protože chystám něco nového. Každopádně nebojte, uh, stále se budete dozvídat novinky ze světa daní a účetnictví. Uh, budu si stále zvát zajímavé hosty, jenom asi trošku dojde k takové menší změně, a že bych to udělala kratší a podobně, tak tak uvidíte. <laughs> tak jo, tak, tak díky ještě jednou, Děkuji, děkuji. A těším se na další epizodu s váma, posluchači. Ciao. to nechceš